Na samé špičce nabídky domácí značky Forever zcela zaslouženě sídlí celoodpružené stroje Virus SXC. Rámy postavené z karbonového monokoku s použitím vláken s vysokým modulem pevnosti 40T na první pohled zaujmou povedeným designem inovovaného rámu. V letošní sezóně je možné vybírat ze 4 modelů v cenovém rozpětí 60 až 120 tisíc korun, přičemž 2 nejvyšší modely mají prodlouženou sedlovou trubku, která je součástí rámu. Sedlo se na ní upevňuje pomocí duralového zámku s posuvnou objímkou, jejíž délka umožní přesné doladění posedu. Nejvyšší model v nabídce za necelých 120 tisíc korun je k dispozici ve 2 variantách, kdy si jezdec může vybrat mezi japonskou sadou Shimano XTR nebo americkou sadou SRAM X0. My jsme si do testu vyžádali nejlehčí model SXC X0, který ve velikosti 17,7 palců váží bez pedálů lehce nad 10 kg. Přední rámový trojúhelník je vyroben jako kompozitový monokok, kdy v těch nejnamáhavějších partiích jsou použita vlákna s vysokým modulem pevnosti 40T. Celková tuhost rámu je tak na vynikající úrovni, neboť rám je nově opatřen také mohutnější hlavovou trubkou a přepracovanou zadní stavbou s masivnějšími spěrami. Mezi novinky u modelu Virus SXC patří kromě integrované prodloužené sedlové trubky také úchyt zadní kotoučovky typu Post Mount či vnitřní vedení lanek. Systém odpružení zadní stavby pracuje na bázi 4 čepů. Zadní kolo je totiž od řetězových spěr odděleno druhým čepem, takže pohyb zadní osy probíhá lineárněji, než je tomu u původního jednočepu. Osu s nábojem nesou karbonové horní vzpěry, takže systém je aktivnější a disponuje větší nezávislostí na tahu řetězu. Karbonové vahadlo zavěšené v horní rámové trubce zprostředkovává přepákování na tlumič, čímž zvyšuje tlak na písnici a tím zlepšuje i citlivost tlumiče. Zároveň má přínos i ve formě bočního zpevnění celé partie. Testovaný model Virus SXC X0 je osazen vzduchovou vidlicí RockShox SID 15 o zdvihu 100 mm a zadním tlumičem Ario RLR téhož výrobce. Chod obou jednotek lze přitvrdit páčkami dálkového ovládání na řídítkách, přičemž tlumič je zcela tvrdý, zatímco u vidlice si můžeme míru přitvrzení naladit sami. To je ideální stav pro použití při cross country, neboť kolo lze pro silovou jízdu ze sedla na pevném povrchu zcela přitvrdit. Pod blokací tlumiče se zadní stavba prakticky nehne, takže umožní maximální záběr do pedálů. S technickými pasážemi a sjezdy si pak poradí otevřený chod, kdy tlumič pruží v první třetině zdvihu velmi citlivě, v druhé třetině však citelně přitvrzuje, takže pod šlapáním se rozhodně do zdvihu nepropadá. Poslední milimetry zdvihu slouží pro nepříjemně velkou ránu. Plných 100 mm chodu tak využijeme pouze v těžkém terénu, při běžné výšce tlumič ani jednou nešel na doraz. Otevřený chod jsme využili i v členitých výjezdech, kdy se kolo sice díky nižšímu tlaku mírně zaklonilo, ale nemuseli jsme si moc lámat hlavu s výběrem stopy. Virus pod sebou většinu překážek eliminoval a držel kola prakticky ve stálém záběru. Na příjemném pohlcování nerovností se kromě chodu tlumiče také částečně podílí i samotný rám, neboť uhlíková vlákna mají mnohem vyšší schopnost pohlcovat rázy a vibrace než třeba slitiny hliníku. Posed na Foreveru Virus SXC je ideálně vyvážen pro svižnou jízdu i snadné manévrování s kolem. Na tom mají svůj výrazný podíl i lehce prohnutá karbonová řídítka FSA SLK. Kvitujeme i použití hlavového úhlu 69,8 stupně, jež oproti cross-countryové klasice 1,70 stupňů kolo sklidňuje ve sjezdech a zároveň ve výjezdu ještě umožní optimální vedení. Pod představcem je navíc dostatek podložek pro individuální nastavení posedu. Na dobré ovladatelnosti se podílí také na celopéro kratší délka zadní stavby 425 mm, která umožní lehčí nadhození předního kola či proplétání se v klikatých zatáčkách. Ačkoliv je primárně určen pro závodníky, klidně můžeme Forever Virus SXC doporučit i hobby nadšencům, kteří za své peníze získají maximum muziky. Kolo je obratné a hravé, přizpůsobí se všemožným jízdním situacím a z pevné rakety se pouhým uvolněním páček lockoutu stane zdatná žehlička. Rámy jsou určeny pro náročné cross country a maratony, čemuž odpovídá jak posed, tak i systém odpružení. Tento univerzál tak může být jak dobře ovládanou žehličkou,
tak i super rychlou raketou. Vždyť hmotnost 10 kg je u sériového celoodpruženého kola více než příznivá. Velkým plusem je pak i to, že rámy Forever Virus lahodí oku. A co víc si ještě přát?